Hej, vy, co tam děláte? Pomozte mi, prosím. Pronásledují mě, oni chtějí mě zabít. Ti lidi z řádu, bože, a ta akademie, zřítila se. Sestra s matkou jsou mrtvé. Neznáme my se od někud? Zrovna jsem vám to chtěl říct, inspektore. To je ten člověk, kterého hledáme, ten Američan. Co? Občas má člověk i štěstí. Pane Michaelsi, zatýkám vás pro podezření z vraždy slečny Amandy Veliové. A jak tak koukám tady kolem, tak k tomu asi přidáme i žhářství. Cože? To ne. Odvezte ho, strážníku. Myslím, že jsem ji našel, inspektore. A do prdele. Zavolej kluky z laborky, my už tu nebudem nic platní. Myslíte, že ji někdo... Ne, asi jí byla zima, tak se zapálila. Jasně, že jí někdo pomohl. Bože můj, to jsem tady jedinej, kdo v té palici něco má? Tady už ale stejně nic nenajdeme. Celou noc lilo jako z konve. Zůstaňte tady a počkejte na ostatní. Já se zatím půjdu poptat do vesnice, jestli někdo něco neviděl. Na pivečko je docela brzo, nebo ne, inspektore? Jsem tu pracovně, Tome. Já jsem nic neproved, přísahám, můj brácha Bobby mi to může dosvědčit. Znáš Amandu Veliovou? Bohužel jo. Ještě furt jí dlužím nějaký peníze. Tak si ji nech a kupí nějaký pěkný věnec. Na co věnec, sakra? Snad stalo se jí něco? Dalo by se to tak říct. Uhořela. Stalo se to nejspíš včera v noci, někdy mezi 18. a půlnocí. Co si tou dobou dělal? Hele, inspektore, vždyť víte, že bych nikomu neublížil a zvlášť ne kvůli pitomým pár stovkám. Byl jsem s Bobem v zábavním parku Elton Towers. Vrátili jsme se domů dost pozdě a tak jsem hned zalomil. Nevíš, jestli měla slečna Veliová nějaké nepřátele? Myslíte kromě Gordonových? Gordonových. Ten Magor Samuel jí zabil bratra. To jste tu ještě nebyl. Od té doby jejich rodinu z duše nenávidí. Viděl jste její byt? Je to fakt síla, to mi věřte. Napadá tě ještě něco, co by mi mohlo pomoct? Slyšel jste o tom Amíkovi, co tady poslední dobou slídí? Na vašem místě bych ho prověřil. Podle mě nebude mít čistý svědomí. Je to pár dnů, co si s Amandou povídal před hospodou. No a mě se ptal, jak se páčí zámky. Vůbec nechápu, proč přišel z Rovinka za mnou, ale bylo mi to dost podezřelý. Proboha. Ona se z toho fakt nikdy nevzpamatovala. Co to tu máme? To je zajímavý. Aha, Darren Michaels, Bitford, Maine, minulej týden. Vsadím se klidně o 10 liber, že je to ten Amík, o kterým mluvil Tom. Inspektore, zámek je v plamenech. Skvělý. Jako kdyby nám nestačila jedna ohořelá mrtvola. Rychle! Nejdřív mě vyslechněte. Nemůžete mě přece jen tak... Rychle do auta. Přistižen z hořící pochodní u hořícího zámku. Jestli tohle není moje propustka z téhle díry, tak už fakt nevím. Takže jste se do té ženy zamiloval. Do Angelíny. Ano, jistě, do Angelíny. Zamiloval jste se do ní, aniž byste věděl, že to je vaše sestra.
Nalákala vás do Anglie na zámek Black Mirror, na zámek vašich předků, aby vás využila jako klíč pro starý rituál. Mám pravdu? Buďte tak laskav a položte ten zapalovač, ano? Adrienne, říkal jste, že to má něco společného s nějakou kletbou? To mi spíš řekněte vy. Já vím jenom tolik, že moje krev ukápla na nějakou knihu a já z ní četl nějaká nesrozumitelná slova. A potom bác. Všude kolem mě tma a pamatuju si až to, jak se ke mně z lesa blížily nějaké zvuky. Řekl bych, že jako noční můra to vůbec není špatné. Ten rituál nejspíš vyšel a teď jsem posedlý zlým duchem z dávných dob, který chce mé smrtelné tělo použít pro své vlastní potřeby. Vy věříte, že ve vás dřímá nějaká druhá zlá duše? Adrienne, takové pocity nejsou potom všem, co jste se dozvěděl, nic neobvyklého. Ale věřte mi, nikdo není prokletý. Děti mají často pocit, že musí splácet dluh za utrpení, která způsobili jejich rodiče. A přesně tenhle pocit viny se projevil i u vás. Jak vám bylo, když jste po tolika letech potkal svou biologickou matku? Říkal jste, že nebyla příležitost si s ní moc promluvit. Ne. Angelina ji unesla a obě krátce poté zemřeli. Spadli do propasti v té rituální síni. V rituální síni, ano. A vaše adoptivní matka v Americe? Měl jste příležitost si s ní o tom promluvit? Ne. Byla v komatu a pak zemřela. No dobrá. Opustme na chvíli ty smutné události, které se staly ženám ve vaší rodině a pojďme se bavit o něčem méně depresivním. Co váš otec? Vydržte, strážníku, ještě nejsme hotoví. Třeba bychom to mohli nechat na zítra. To záleží jen na vás. Nechci vás rušit, ale inspektor si potřebuje s panem Michaelsem promluvit o něčem důležitém. A znáte inspektora. Jde tu o kauci. To se mu to zdá pořád ještě málo? Bez tak by tu za mě nikdo nedal ani penny. To neříkejte. Co, doktorko, nemáte zbytečných 5000 liber? Víte, to nejde, Adrienne. Jsem vaše lékařka. Pojďte prosím se mnou, pane Michelsi. Kdybyste si chtěl o něčem promluvit, Adrienne, najdete mě většinou tady. A mimochodem, Zaku, vyřiďte inspektorovi, že by se měl držet smluvených časů. Já mu taky neskáču do výslechu. Ano, madam, věřím. Tak co? Jak se má náš malý žhář? Spravila mu ta hezká doktorka náladu? Doufám, že tě každou noc budí ze spaní tváře těch 4 chudáků, co jsi zabil. Mám se dobře, díky za optání. Víš co? Už tě začínám mít plný zuby. Nejradši bych tě vzal a posadil na první letadlo do států, který poletí. Lidi tam u vás by si ty tvoje pohádky určitě taky rádi poslechli, ale bohužel to nejde. Kdybyste dělal svou práci pořádně, už dávno byste pro ty moje pohádky našel důkazy. No ne, a teď mi tady ještě ten sráč bude říkat, jak mám dělat svoji práci. Tak podívej, chlapečku, strážník Zak strávil ve stokách 2 dny a co našel? Hovno! A ten strašně záhadný řád slečny Veliové, to jsou taky pěkný keci. Nikdo tu o něm nikdy neslyšel. Měli v tom dole svoji kapli nebo něco takového. Viktorie o tom taky ví. Kapli? Děláš si ze mě prdel? Slečna Veliová tam měla přednášky o prokletém klanu Gordonů. A ta stará rašple od toho požáru s nikým ani nepromluvila. Klan Gordonů, stará rašple? Hele, uvědomte si, že mluvíte o mé prababičce a o mé rodině. Tak rodině? No jo, když nad tím tak přemýšlím, vlastně bys mezi tu bandu bláznů skvěle zapad. Tohle nikam nevede. Můžu se zase vrátit do své cely? Bohužel tě budu muset z toho tvýho hnízdečka vykopnout. Někdo za tebe zaplatil kauci. Cože? A kdo? Očividně nikdo z tvých přátel. Studená káva. Tohle budou nejspíš klíče od cel. Moje cela je otevřená, krom toho, kdybych je vzal, každý by si toho hned všiml.
Proč je na celu pro 2 pouze jedna skřínka, to ví jenom policie ve Willow Creek. Moje tuška, ale kde mám svůj deník? Můj přátelský spoluvězeň Matt Newcastle patří k těm lidem, před kterými mě vždycky moje matka varovala. Neviděl jsi můj deník? Jo, tak to je tvůj deník. Měl jsem za to, že je nějakýho pošuka. Nevím, co se to se mnou v té rituální síni stalo. Co se ukazilo? Jak ses dostal do mojí skřínky? Nech toho. Strážníku! Nebo ještě hůř, co když se nic nepokazilo? Co když byl Mordred osvobozen, posedl mě a nutí mě poslouchat ho na slovo? Pomozte mi někdo, prosím. Nechci se stát vrahem. Zastavte to. Dej to sem, ty hajzle! Nechci se stát Mordredovou loutkou. Chci, aby se ten démon vrátil zpátky do pekla, kam patří. Já tě zabiju, slyšíš? Ty zasraná svině! Nechci se stát vrahem. Málem jsem se z tebe smíchy pochcal. Co to do tebe vělo? Hej, zjizvenej ksichte! Sežer si to, ty magore! Můžete mi to tady podepsat? Jenom abyste potvrdil, že jste byl obeznámen s podmínkami kauce a že jste byl instruován, abyste se denně hlásil u doktorky Winterbottomové. A ještě potvrzení vašeho zdravotního stavu v době vašeho dočasného propuštění. Ale je tady jenom dobrý a velmi dobrý. A vy se snad necítíte dobře? Ne. No, každopádně to nezapomeňte podepsat. Tady máte peněženku, pas si nechám. A ještě tady podepište, že jste si převzal své věci. A můžete mi slíbit, že jste do všech těch formulářů, co podepisuju, tajně nepodstrčili i doznání? To se nesmí. Tak to mám kliku, co? Počkat, ale tady mi něco nesedí. Chybí mi 500 000. To jste si měl zkontrolovat před podepsáním. Jakékoliv další stížnosti budou směřovány na naše regionální ústředí v Bristolu. V pořádku, to byl jenom vtip. Takže to je všechno? Ano, můžete jít, pane Michaelsi. Amen. A pane Michaelsi? Ještě něco mám podepsat? Ne, jenom jsem vám chtěl říct, že váš právní zástupce říkal, že byste mu měl co nejdřív zavolat. Tady je jeho vizitka. Děkuju. Hezký den, strážníku. Konečně na svobodě. Tedy relativně. Aspoň se můžu pustit do pátrání na vlastní pěst a dokázat tak svou nevinu. Tak schválně. Co po mně asi tak ten můj právník může chtít? Vizitka nějak.
Jones z advokátní kanceláře Jones and Partners. Halo, pane Jonesi, u telefonu Darren Michaels. Prý jste se mnou chtěl mluvit. Pan Michaels, ano. Vyšetřování tak nějak uvízlo na mrtvém bodě. Dokud nenajdou důkazy pro ta obvinění, která proti vám vznesli, nemohou vás odsoudit, což je dobré. Na druhou stranu, do hry se přidal nový hráč. Americká ambasáda nám šlape na krk, což není dobré. A to znamená co? To znamená, že si ve Willow Creek chvíli pobudete. Co se týče vyšetřovacích metod inspektora Spoonera, posledně jste naznačoval, že s nimi nejste zrovna spokojený. Diplomaticky řečeno. Přijde mi zkrátka, že to Spooner už pověsil na hřebík. Inspektor Spooner ten případ chce co nejrychleji uzavřít a k tomu potřebuje nějakého obětního beránka. Musí totiž vykázat výsledky, aby se mohl vrátit do Londýna. Ale už vystřílel všechnu munici, takže teď doufá, že ten případ převezme ambasáda a takto v očích jeho nadřízených nebude vypadat jako jeho selhání. Napravdě mu tedy moc nesejde. Pane Michaelsi, pravda je, jak je obecně známo, vynálezem lháře. Ale to, že vypsali kauci, je dobré znamení. A to, že se našel někdo, kdo ji byl ochoten zaplatit, ještě lepší. Když jste teď volný, tak byste se možná mohl sám podívat, jestli policie při vyšetřování něco nepřehlédla. Úplně nejlepší by bylo, kdybyste získal kopie svých složek. Jste přesvědčen o mé nevině, pane Jonesi? No samozřejmě, pane Michaelsi. Myslíte, že bych vás jinak mohl zastupovat? Každopádně bychom si měli pospíšit a najít nějaký solidní důkaz, abychom mohli vaši nevinu také dokázat. Ten někdo, o kterém tvrdíte, že to se mnou myslí, dobře zaplatil kauci anonymně. Můžete zjistit, kdo to byl? Ano, to nebude problém, ale pár dní to potrvá. Jak dlouho budu muset chodit na tu psychoterapii? Budete to muset vydržet minimálně ještě několik sezení. Je to ve vašem nejlepším zájmu. Minulou expertízu zamítli. Tak k čemu to je? Úřady puste z hlavy. Neuvažoval jste nad tím, že by vám ta terapie mohla skutečně pomoct? Vy myslíte, že jsem blázen? A nejsme snad všichni tak trochu blázni? Ne, teď zcela vážně, pane Michaelsi. Zkuste se svým psychickým zdravím něco udělat. Jestli nakonec ve státech budete čelit soudnímu přelíčení, historie psychického zdraví vašeho rodu na porotu Bůh ví, jaký dojem neudělá. Přestaňte to v sobě už konečně potlačovat a vylezte ze svého krytu, člověče. Říkal jste, že bych se měl ještě podívat do své složky. To je to vážně tak snadné? No, to záleží čistě na inspektorovi, ale když ho trochu uchlácholíte, možná vás nechá nahlédnout. Jestli ne, mohl bych si vyžádat kopii a zaslat vám ji. To by trvalo moc dlouho, zkusím si ji opatřit sám. Zjistil jste něco o mé totožnosti, pane Jonesi? Místní policii to očividně nijak netrápí. Ano, co se týče vaší totožnosti, tak je momentálně těžké cokoliv dokázat, pane Michaelsi. Schánějte dokumenty, rodné listy a podobně, ale hlavně pravidelně docházejte na terapie. V pořádku. Ještě se vám ozvu. Hlavu vzhůru, nejlepší obrana je útok. Halo? Vítá vás Madame Fortuna. Jo, dobrý den. Jmenuji se Adrian. Počkejte, už nic neříkejte. Adriane, vím, kvůli čemu voláte. Opravdu? Chcete znát svou budoucnost. Ano, to chci. Adriane, tak to jste na správném místě. Budu vám dnes věštit z karet. Vyberte si kartu. Po telefonu? Řekněte dost. Dost. Vytáhla jsem věž. A já táhl pěšcem na A3. Tohle jsou taroty, Adriane, nikoli šachy. Ve
vašem životě nastanou drastické změny. Smrt. No, super. Budete roztrhán divokými zvířaty. Divokými zvířaty, jo? Ale Adriene, můžete s tím něco udělat. Fakt? A co? Vyhýbejte se zvířat. Tak vám pěkně děkuji. Stejně je to celý jeden velký podvod. Tenká deska. Vypadá to jako jídlo. Co jí to popadlo? Doufám, že s tím chcete krájet pouze zeleninu. A, pane? Turistické mapy místní oblasti. Podezřelý vrah propuštěný na kauci, jako jsem já, se bez nich neobejde. Ta prodavačka se na mě dívá jako na zloděje. Ta prodavačka, to bude určitě prodavačka. Dobrý den. Co tady chcete? Tak v tom případě... Ano, Mimochodem, já jsem Darren. vím přesně, kdo jste. Opravdu? A kdo tedy jsem? Jste ten žhář z novin. Nebojte se, nechystám se vám podpálit obchod. Nejsem žádný žhář, jsem nevinný. Ano, jistě, ale nezdržujte se, prosím, příliš dlouho, jinak budu muset zavolat policii. Dobře. Sice tady není telefon, ale mám píšťalku. Tohle je nějaký obchod se smíšeným zbožím ve Willow Creek? Máme tady všechno, co lidé potřebují. Obvykle. Zboží vám můžeme taky objednat, ale v takovém případě dojde až další týden, jestli vám to nevadí. To nebude třeba. Jenom se dívám. Ta stařenka, co vystartovala ven, když jsem přišel, není náhodou trochu bláznivá? Dorothy? Ale ne, je asi tak bláznivá jako vy, nebo... Chci tím říct, že je v pořádku. To s tou píšťalkou vymyslela ona. Bojíte se mě? Co vás nemá? Mám přece svou píšťalku. Když se někdo přiblíží, zapískám. Píská tak, že to slyší i hrobník ve Wormhillu. Jste chytrá, Abájo. Odkud znáte mé jméno? Máte ho na cedulce. Aha, vidíte. Máte docela neobvyklé jméno, Abájo. Jakého je původu? Je to indiánské jméno. Nelíbí se vám? Naopak, líbí se mi, zní to hezky. A co to znamená? Nebojácná. Měl bych zájem o jednu tu turistickou mapu. Vemte si ji. A nemusíte ani chodit k pokladně. Je na účet podniku. Tak vám děkuju. Naschledanou. To raději ani ne. Konečně. Ahoj, já jsem a nezačneš křičet. To bych si dala, kdybych v tomhle zapadákově měla utíkat před každým obejdou. Asi to tu máš ráda, co? Událo se tu v poslední době něco zajímavého? Kromě požáru na zámku? Vlastně jo, rozbil se kávovar. Je tu tahle kavárna dlouho? Doteď jsem si ji nevšiml. Letos jsme měli v době jarmarku zavřeno. Vyplatí se vůbec otevřít si na vesnici kavárnu? To se zeptej mýho táty, je to jeho kavárna. Proč tě to zajímá? Chceš si snad taky jednu otevřít? Že váháš hned vedle. Otevřu si kavárnu Black Mirror Special a
A podávat se bude cappuccino rituální krev a latte morbidato. Skvělý nápad, jako bych slyšela Maryho. Mimochodem, já jsem Darren, nebo taky Adrian Gordon, jak chceš. Já jsem Denise, nebo taky ta, co nemá čas na trhlý žháře. Můžeš si vybrat. Myslím, že dám přednost Denise. Tak jo, Darene. Co dělá taková hezká holka jako ty na takovém místě? Neláká tě spíš nějaké větší město? To si piš, že láká. Čekám prostě jenom na tu správnou příležitost. To jako až tady zastaví autobus do Londýna, co sem jezdí jednou za půl roku? Tak nějak. Tak se zatím měj. To je vrchní inspektor. Inspektore, můžete na slovíčko? Ale rychle. Proč mě tak nesnášíte? Jsem Polda a ty jsi vrah. Ale no tak. Trocha vlídnosti přece ještě nikdy nikomu neublížila. Slečna Veliová byla vlídná. Já to nebyl. Kolikrát vám to mám ještě říkat? Jde o mou lékařku a doktorku Winterbottomovou. Žije ve Willow Creek dlouho? Přistěhovala se sem asi tak před 10 nebo 12 roky. A proč? Kvůli těm vraždám? Tak na to by se směl zeptat jí. A co sem přivedlo vás? Nevím, co je ti potom. A co váš parťák? Zdá se, že má hodně práce. Zák? Není to můj parťák, je to můj strážník. A máš pravdu, má dost práce, takže ho neruš. Fakt netušíte, kdo mohl zaplatit tu kauci? Kauce se platí u soudu, ne mě. Já od nich jenom dostal příkaz, že tě mám propustit. Ten chlap v druhé cele. Hotový stělesnění poctivosti. Co provedl? Rád se pere s otravnými amíky. Mám ho pustit? Rozumím. V téhle vesnici ve Willow Creek je tu hodně zločinců. Co ses tady objevil, tak jich rozhodně přibylo. Takže dřív tady byl klid? Ani žádné drobné krádeže nebo tak něco? Prostě normální vesnický život, potyčky, obtěžování a jízda v opilosti. Jinými slovy tady chcípl pes. Proč bych podle vás měl chtít ten zámek zapálit? Třeba proto, že tě jako dítě poslali do Ameriky a tvůj život tam stál za hovno. Jednoho krásného dne si pak uvědomil, že tě celý život tahali za fusekly. A tak se zvrátil zpátky do Anglie, aby se svý rodině pomstil. Taková pitomost. Konečně ti to došlo. Tohle mohl vymyslet jenom idiot. Proto musíš pravidelně navštěvovat doktorku Winterbottomovou. Já ti řeknu, proč jsi to byl ty. Protože to nemáš v hlavě v pořádku. Jsi posedlý tím, že jsi Gordon, potomek vražednického klanu. Ospravedlňuješ si tím tu svou neodolatelnou touhu podpalovat věci, ty vyšinutej pyromane. Sakra, vždyť jsem vám říkal, že zámek zapálil Louis. Jo, jasně, ten zahradník. Tak mi ho ukaž. Od té doby, co si tady, se po něm slehla zem. Toho máš taky na svědomí? Vybal to. Ach jo. Zjistil jste něco o mém původu? Ano, mám tu kopii rodného listu Darrena Michaelse. Narodil se 27. února 1970 v Bostonu v Massachusetts. A co Adrian Gordon? Ten je pořád mrtvý a leží v rodinné hrobce Gordonů. Píše se to aspoň na úmrtním listě podepsaném doktorem Heinzem Hermanem. Příčina smrti popáleniny 5. stupně. 5. stupně? Jinými slovy, zbyl z něho jenom popel. Praktické. Můžu nahlédnout do své složky? Proč? Zapomněl jsi snad na něco z toho, co jsi provedl? Krom toho, že já to nebyl, Ne, nemůžeš. a mohl byste mi aspoň udělat kopii? To teda nemohl. Je to policejní dokument. To mi prozatím stačí. Budu si na tebe dávat bacha. Strážník. Můžu vás na chvíli? Ne.
Nechci rušit Odieho nic nedělání. Myslím, že ty dveře vedou do skladu. Nevěděl bych, co tam. Nechci ji rušit. Ano, Zdravím, doktorko. Můžu se vás... ale jistě, pojďte na. Doktorko? Co vás trápí, Adriene? Věříte mi? Darene, Adriene, už jsme to probírali mnohokrát. Samozřejmě, že vám věřím. Tak proč jsem pořád na seznamu nežádoucích osob? Jsem lékařka a nikoli soudce. Mimochodem, když jsme u soudce, zamítli můj posudek o vaší nepříčetnosti. Zamítli? Ale co ty noční můry? Tahle reakce je normální, Adriene. Kdyby mi někdo najednou řekl, že pocházím z prastarého rodu krvežíznivých vrahů, garantuju vám, že bych taky měla noční můry. Jak jste se sem vlastně dostala? V místním sanatoriu kdysi pracoval můj kamarád ze školy, doktor Heinz Hermann. Byl rodinným přítelem Gordonů. Jenomže pak se tady před 12 lety staly ty vraždy a Heinz se stal jednou z obětí. Přijela jsem, abych jeho rodinu a pozůstalé po ostatních obětech trochu psychicky podpořila. A už jsem tady zůstala. Tak to hold v životě někdy chodí. Mám pocit, že inspektor si o sobě docela hodně myslí. Je to jeden z těch lidí, kteří si zbalí kufry a pak si stěžují, že jsou moc těžké. Jaké kufry? V Londýně prý něco hrozně spackal a tak ho za trest převelili sem. No a on to strašně těžce nese a považuje to za velikou křivdu. Co se stalo? Poslal za mříže nevinného člověka? Vy jste o tom ještě neslyšel? Náš pan Spooner je tak trochu horká hlava. Co jsem slyšela, tak v Londýně měl překročit své pravomoce a to vedlo k tomu, že viníci z toho vyvázli. Nebo to naopak přišli někomu jinému. Nevím přesně, zase tak v obraze nejsem. Tak to je paráda. Vyšetřovatel je nakrknutý idiot, který nedokáže rozeznat zločince od nevinného. Nic lepšího už jsem si ani nemohl přát. Představte si, že jsem byl propuštěn na kauci. To je ovšem důvod k oslavě. Ono to nebude zas tak horké. Tu kauci někdo složil anonymně. Nevíte o tom náhodou něco? Anonymně? To nevím. Kdo by něco takového dělal? To mi taky vrtá hlavou. Napadlo mě, jestli to náhodou není vaše práce. Líbí se vám ve Willow Creek? To ano, mám ráda zdejší život i lidi. Přijde mi, jako kdyby se tady zastavil čas. A každých pár let se objeví nějaký psychopat, který vyvraždí půl tuctu obyvatel. To je sice možné, ale v porovnání s Londýnem je tohle pořád doslova idyla. Tam toho půl tuctu stihnou za víkend. Myslíte si, že jsem žhář? V soudě podle těch vašich nočních můr to vypadá, že máte přinejmenším násilně orientovanou fantazii. To má Stephen King taky. Jenomže pokud je mi známo, tak ten nebyl nikdy podezříván ze žhářského útoku, při kterém přišli o život 3 lidé. Na čí straně vlastně jste? Na vaší, Adriene. To je dobře, protože přísahám, že jsem vám vždycky říkal pravdu. Na světě existuje tolik pravd, co lidí, Adriene, a my tu vaši musíme teprve najít. Nedávno se mi stalo něco divného. Měl jsem nějakou vizi, či co. Bylo to jako v těch mých nočních můrách, jen s tím rozdílem, že tentokrát jsem byl vzhůru. Odehrávalo se to na policejní stanici, zrovna když jsem si byl vyzvednout svoje věci. Najednou jsem cítil, že mám strašlivou sílu. Protáhl jsem toho chlápka mřížemi a pak jsem mu vrazil tušku do oka. Boum! A pak to skončilo. Bylo to jako ve skutečnosti. Docela mě to vyděsilo. Vážně? Opravdu. Takže nakonec jsem přece jenom prokletý a posedlý démonem. Včera jsem o vás mluvila s kolegyní. Ona, jak to jenom říct, vyzná se v alternativních terapiích. To znamená co? Léky? Elektrické šoky?
Vůdu? Hypnóza. To nemyslíte vážně? Rozhodně je to možnost, jak se dozvědět víc. Pro mě, za mě. Pokud se mi nebude hrabat v lebce. Ta sezení, jak dlouho ještě budou pokračovat? Co tím myslíte? Docházím sem denně už 3 týdny, ale pořád mě ty noční můry pronásledují. A přitom jsem podle posudku zcela v pořádku. Měli bychom vyzkoušet tu hypnózu. A jaký to bude mít smysl? To se mnou jako chcete ty noční můry sdílet? Vyzkoušíme to zítra. Když se dostaneme až k samotnému jádru, pak možná pochopíme, co se nám vaše sny snaží říct. Bav! To nám chtějí říct. Myslím ty sny. Dobrá, doktorko. Když myslíte, že by mi to mohlo nějak pomoct, tak to tedy zkusíme. Mějte se. Opatrujte se.